Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych se s vámi pozdravil za štěberskou skupinu Gamma. Děkujeme za pozvání na toto svatební veselí. Jsme strašně moc rádi, že jsme za vámi mohli přijet. A ještě než začneme hrát, už teď vám můžu slíbit, že budeme hrát, až prostě, co ze sebe budeme moct dát, to dáme. Budeme se snažit. A dnešní svatební veselí dovolte, abychom zahájili. Zahraje vám Jiřík a jeho žena Martička. Na úvod to budou dvě dueta od Wolfganga Amadea Mozarta.